českém roce, tedy o novinku na českém derby. Mezičasem se můžete podívat na práž letové a přistávací dráhy, na ten krásný letounek Bestiola, velmi zajímavý, takový neobvyklý, představující turistický letoun z období 30. let 20. století. Podívejte se, jak krátký prostor a krásný trvalý pohyb vzduchem. Ten motor, který téměř neslyšíte, ještě takový motor Suzuki 1.6, roztácející celodřevěnou vrtuli Volmer a zařízením té Bestioly sedí Josef Plotnárek, jeden ze zkušených pilotů nadačního fondu letadlo Metoděje Vlacha. A uvidíme, co nám s touhletou Bestiolou, s tímto krásným, dá se říct, roztomilým zvířátkem předvede ve vzduchu. Zdechující páky. Letoun je novinkou na českém webi a premiérově vystupuje tady u nás jeho premiéra proběhla v leteckém dnu v Mladé Boleslavi na novém leteckém dnu. To bylo zatím jenom staticky a pak se objevil letově třeba na dně otevřených dveří letiště Letňany v září loňského roku. Možná vypadali jste říct, že máme dozvázený přehled, že velká část diváků již má končení do leteckého dne nečeká. Takže my vám moc krát děkujeme za návštěvu. Děkujeme, že jste přišli do Kutě Bože. Já vám dostávám show a těšíme se na viděnou naslyšenou v roce příštím. Určitě je potřeba také připomenout, že je díky tomu, že na letiště Kutě Bože, kde mistrovství Evropy v letecké akrobacii září, tak letecká show tady bude v tomto roce ještě. Tak a vy se ještě zůstáváte, tak můžete věnovat svůj pohled jednak předvedení letounku Bestiola, jednak tomu, že některé historické stroje se budou chystat z podletu a jednak za chvilku řada účastníků bude doplňovat palivo, bude vyrazit takový koridor, který budou pojíždět v čerpačce, takže vy budete moci si prohlédnout, jakým způsobem doplňování paliva vypadá a probíhá. Krásný pomalý průlet Bestioly, vidíte, že ten letounek má takovou zvláštní siluetu s velkými kvůli podvozky, relativně krátkýma podvozkovýma nohama, ostruhou a tou ulicí zpěr kvalu písmene V, kde vybírají její sídlo. Ten letou váží krásný pouhokoutní přístav. Nicméně ani to neubývá Bestiole na její kráse a všichni příznivci historických letadel jsou rádi, že se konečně replika Bestioly také objevila na české hry. Krásně létali bezpečně, létali pro radost nás všech a tak to má být. A
jsme rádi, že se tomu i u nás v Rotimoři podařilo. Děkujeme za pozornost a loučíme se s vámi z věže z komentátorského stanoviště a věříme, že zde uvidíme i v srpnu 2017 na leteckém dni pořádaném příležitosti ukončení mistrovství Evropy v akrobatickém létání. Takže já se samozřejmě